Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a my se podíváme na intuitivní vzkaz. Tak, podíváme se. Máme tady matka, manželka, sestra, dcera, Lady Nada. Máme tady kartu učitel. Tak já se moc omlouvám za přerušení a vyplo se mi to. Tak, takové úžasné zprávy. A ono se to vždycky přeruší, to je zajímavé. Tak, dvojka pohárů, císařovna, karta smrti, desítka pohárů. A máte tady Astaru. Astara hovoří o nejlepších možných výsledcích a o tom, že si zasloužíte opravdu jen to nejlepší. A já musím říci, že vy jste opravdu neměli jste nejlepší, protože císařovna vládne dvou oblastem života. Jsou to vztahy a jsou to peníze. Jo, je to opravdu pocit, že mám dostatek, pocit prosperity, pocit plodnosti, pocit atraktivnosti. A co musím říci, je jedna věc, že dokonce opravdu tady i cítím někoho, jo, kdo už opravdu jako možná hodně plakal. Jo, možná někdo hodně tady plakal a říkal, že prostě nemůže. Jo, nebo prostě cítím, jako kdyby někdo opravdu říkal, jakoby ukaž mi znamení, jakoby proč jsem vůbec tady. Jo, proč, jaký je to tady smysl fakt vyloženě být. Někdo tady měl strašně opravdu těžký období a kdy opravdu hovořil sám k sobě a měl opravdu temné myšlenky. Ale já se fakt nedivím. Jo, máte na to opravdu plné právo. Jo, protože ta karta smrti opravdu ukazuje fakt jako kritický bod. Jo, k čemu je tady poenta vůbec být, proč jsem vůbec tady, jo. A ono jde cítit, že i ti nejvíc vědomí lidé, jo, i ti nejvíc vědomí lidé, jo, když jsou opravdu hodně zkoušení a když jsou na ty věci sami, tak mají potom opravdu pocit, že nic není tak, jak má být, jo, a i tito lidé. A v podstatě dotazují vesmír vlastní existence, vlastního smyslu. A tohle já cítím, že prostě mohlo projít teďka, jo, v nejbližší, v minulosti, jo. Není tomu jako dlouho, jo, někdo se tady fakt ptal jako vyloženě na znamení, jo, jakoby smysl existence, jo. Jakoby kdybych aspoň měla třeba štěstí v lásce, nebo třeba aspoň štěstí v penězích, nebo prostě tak celkově byla prostě spokojená. Ale vy jste se fakt necítili spokojení ani na té jedné úrovni. Jo, a už jste si fakt říkali, já už opravdu nemůžu. Já mám fakt strašně dobrý zprávy. Já mám fakt opravdu dobrý zprávy. Protože tato situace je u konce. Máme tady kartu smrti, což je velmi, velmi zásadní karta, která opravdu hovoří o silných koncích. Jo, silné ukončení situace. A kdyby tady fakt nebyla ta Astara desítka pohárů, tak bych možná ani nevěřila. Ale já cítím, že vás ty nejlepší měsíce, to nejlepší období vašeho života opravdu čeká. Protože smrt reprezentuje ukončení této situace. Jo, kdy nemáš třeba ani štěstí v lase, ani v penězích. Jo, tady to vůbec neodpovídá tomu, že byste nějakým způsobem se cítili, jo, v té hojnosti. Jo, někdo si tady třeba může fakt myslet, jo, nemám štěstí ani ve hře, ani v lásce, ani v penězích, tak já už nevím, proč to tady mám všechno dělat, jaký je smysl v podstatě mé existence. Jo, ale jste císařovné. Jo, vy si to musíte uvědomit, že tenhle výklad je opravdu o císařovnách. A císařovna je v podstatě nejsilnější energie, protože je magnet.
protože vyložený opravdu magnet. A Císař Luna jede vždycky opravdu kolikrát v plusu i v mínusu. A vy jste byli opravdu ve svém mínusovém období, A protože to mínusové období potom reprezentuje, třeba nemám chuť ani k intimitám, jo? Nechce se mi jakoby starat třeba o sebe, jo? Nebo a nemám třeba dostatek, jo? Císařovna, když je opravdu v mínusu, tak je to takové hodně těžké prostě období pro ty císařovny, jo? Ale to období té císařovny v mínusu pro vás končí. Jo, vyloženě opravdu končí. Proč? Protože vy jste dokázali přijmout tu situaci. Vy jste ji dokázali prostě přijmout taková, jaká je. Jo, vy jste dosáhli určitého kritického bodu. Ten kritický bod byl tady opravdu nejsilnější, nejintenzivnější, ale to se od vás jakoby, to se vlastně jakoby čekalo. A co je na tom nejzajímavější, je to, že vy jste tu situaci přijali. To znamená, že teď možná v nějakých dnech, jo, pospátku, jo, když nahlédneme do blízké minulosti, tak vás to ještě hodně prostě trápilo. Jo, hodně jste prostě dotazovali vesmír, smysl vaší existence. Jo, proč? Proč to tak je? Jo, a snažili jste se přijít opravdu na odpověď. Jo, proč já nemám štěstí? Proč mi to nejde? Jo, a pak jsme tady měli opravdu u vás kritický bod. Jo, to je, kdy ty emoce jsou opravdu nejsilnější. A co je na tom zajímavé, je to, že proběhly tady nějaké okamžiky, jo, nebo teprve možná ještě proběhnou. A proběhnou tady nějaké okamžiky, kdy vy prostě tu věc přijmete, taková, jaká je. Aniž byste měli jakékoliv otázky, prostě to přijmete. Ale tam budete mít prostě takový jako okamžik nebo okamžiky, kdy i tak si najdete jakoby prostor pro úsměv, pro štěstí. Jo? A kdy tady tyto věci úplně nějakým způsobem prostě přijmete a automaticky ta karta smrti to ve vás úplně prostě pročistí. Jo? To znamená, že trápím se nad nějakými určitými věcmi, jak říkám, Venuše a tady císařovna, vládne penězům a vládne celkové energii, jak se cítím v podstatě šťastná v tom životě a vládne samozřejmě hojnosti i vztahu. A vy jste v této oblasti strašně opravdu přemýšleli, jo, proč nemáte takovéto štěstí? Jo, proč nemáte takovéto štěstí? A ten okamžik je, já tu věc přijímám, jo, a stejně se dokážu usmívat, stejně dokážu, vy jste se jakoby vrátili, nebo vrátíte se do té císařovny, protože císařovna nikdy nehodnotí věci okolo sebe, ale vždycky ona dělá ten rozdíl. Ta císařovna dělá ten rozdíl. To znamená, je mi úplně jedno, kolik mám peněz. Prostě ta věc je taková, jaká je a prostě to tak je, jo, ale to mi nezebere v podstatě tu energii usmívat se a být prostě spokojená. Udělat i z mála, nebo úplně z ničeho. Něco. Jo? A vztahy. Jo, tam je totální prostě přijetí. Jo, namísto toho, proč mě třeba nikdo nemá rád, proč nemám štěstí na chlapy. Tak je tam prostě přijetí. Jo, vy se dostanete do tohohle bodu, nebo do tohohle okamžiku v podstatě přijetí. Jo, kdy vy nebudete dotazovat, proč se ti chlapy ke mně chovají, tak jak se ke mně chovají. Jo, nebo proč se ke mně nechovají tak, jak si zaslouží. Jo, proč vždycky jsem pro ně tohle, proč nejsem třeba jejich volba, proč nejsem vždycky jejich možnost, jo, nebo priorita. Jo, kdyby to transformujete a prostě světelný jako okamžik, jo, možná záblesk, jo, možná prostě to fakt jako pustíte, ale vy si řeknete, jo, třeba to jsem právě já, kterou si oni nezaslouží. Ne, že já si, oni si nezaslouží, že já si je nezasloužím, nebo že nejsem dostatečně dobrá. Možná oni nejsou dostatečně dobří pro mě. Jo? A já nevím, proč vy si tu císařovnu strašně hodíte do plusu. Vy musíte pochopit, že císařovna je magnet. Jo, protože je pod vládou Venuše. A Venuše a je strašně magnetická. Jo, Venuše vládne penězům. Venuše vládne lásce. Venuše vládne rovnováze, přijímání a dávání. Ale když je císařovna v plusu, ona přijímá. Ona prostě přijímá.
Jo, a v tomhle světelném okamžiku a vy to vlastně přijmete. Jo, když se vlastně, vy to fakt pustíte. Jo, vy se nebudete říkat, proč chlapy mě třeba pořád zneužívají nebo využívají, nebo proč já nemám jako štěstí na chlapy dobrý. Jo, a prostě v tom světelném okamžiku vy si prostě uvědomíte, vy to přijmete. Jo, možná ti chlapy, kteří mi přichází do života, tak se nad nimi prostě vůbec nebudu trápit. Jo, protože tihle chlapy si mi absolutně nezaslouží. Jo, a vždycky jsem se třeba roky zabývala tím, že zabývala jsem se tím, co jsem dělala špatně, jo, nebo proč mi to nevycházelo, jo, nebo něco takového. Vy najednou přijde do stavu a vlastně přijetí. Jo, to možná oni si nezasloužili mě. Jo, to možná oni nedělají dostatečné věci, abych já je mohla z vyšší úrovně prostě přijmout. A proto v té realitě to prostě neklape. Jo, a je dobře, že s těmi muži mi to nevychází, nebo že odpadnou, nebo že si vyberou někoho jiného. Kdo by takového chlapa třeba chtěl do budoucna? Jo, když nedokáže udělat tohle, nebo nedokáže dodržet tohle. Jo, ta císařovna, ta mentality té císařovny je dorovnaná, půjde do plusu. A jakmile máte císařovnu v plusu, jo, já dám za to klidně ruku do ohně. Jo, já dám za to fakt a ruku do ohně, protože, jak říkám, císařovna v mínusu je většinou třeba žena nebo muž, který má většinou neštěstí v lásce, jo, nebo který nenachází správného partnera, nebo je většinou hodně jako využívá. Jo, když je to chlap pod císařovnou, tak většinou přitáhne ženský, která prostě z něho vidí jen profit. Jo, ty mi koupíš tohle, zaplatíš mi tohle, uděláš pro mě tohle, jo, a je to v podstatě vztah transakce. A ženy pak v podstatě se zamilovávají a do chlapů s císařovnou v mínusu a zamilovávají do chlapů, a kde vůbec nevidí, že ten chlap pro ně absolutně není. Jo, ale i přesto se pro toho chlapa můžou opravdu buď rozdát, jo, nebo chtějí, aby to prostě fungovalo. Jo, aniž by viděl, že ten chlap fakt není pro ně kompatibilní. A oni se na tom zasekají. Zasekají se, jo, dávají svoji božskou ženu úplně prostě pryč. Jo, a zasekají se a prostě budou věřit a budou jakoby naivní. Jo, aniž by ta císařovna, jo, a ta císařovna v plusu je samozřejmě uspaná. Jo, ale jakmile je císařovna v plusu, tak ta císařovna si uvědomuje, jako možná to zní trošku jako egoisticky, ale ta císařovna si automaticky uvědomí, pane bože, jo, teď ty se ke mně absolutně nehodíš, jo, nebo ty vůbec nejsi kompatibilní prostě se mnou, jo, to ty jsi nedostatečný pro mě, ne já pro tebe, jo, ta císařovna je potom jako magnet, protože císařovna hledá k sobě císaře. Ona nechce nic jiného. Ona nechce nic jiného. Jo? V tarotu jsou párové karty. Jo? V tarotu jsou vyloženě párové karty. A císařovna, když je v plusu, vždycky bude hledat jen císaře. Jen císaře. Jo? Protože tam je automatická kompatibilita. Proč? Protože císařovna může být žena. Císařovna může být ve své plné energii. Proč? Protože bude mít chlapa sobě rovného, protože bude mít tam císaře. A císař to je protektor. Jo, císař to je protektor. Jo, kdy císařovna si může konat svoje, být ve své energii a ona díky císaři, jo, potom dokáže přitáhnout pěknou stabilitu, věnovat se sobě, jo, plodit lásku, tvořit kolem sebe okolo. Jo? A tím víc ještě roste její fortuna. Jo? Takže vy tam budete mít prostě záblesk, jo? Kdy vy tu situaci absolutně přijmete, konečně se pustíte věcí, které pro vás byly fakt doteď totálně toxické a nepřirozené. Jo? Protože odžíváte stav císařovny v mínusu. Jo? A tím, že vy to pustíte, tak je tam vlastně automaticky přijetí, kdy císařovna se znovu probouzí samozřejmě a je v plusu. A vás teď čeká opravdu neskutečně fakt plodné období. Jo? To znamená, že vy s Astarou, jo? Protože Astara tomu dává více dramatičnost, a protože s Astarou je to jako kdyby konečně se peníze i rozjeli. Jo? A vy viděli, jo, že dokážete, řekněme, přitáhnout daleko více peněz, jo, než je prostě obvyklé u vás.
Jo, na té peněžní úrovni se ta vaše císařovna se prostě o to postará. Jo, v tom plusu to je magnet. Jo, i kdyby to měl být bonus, i kdyby to měl být dárek, nečekaná třeba klientela, objednávka, tak prostě ta císařovna si najde cestu, aby ty věci k vám přišly pozitivní a legální cestou. Jo, takže se nemusíte bát. Jo, a vlastně tohle bude pro vás strašně pěkné období. Možná jedno po takové době, jedno z lepších nebo nejlepších období. Jo, čekají vás fakt pěkné opravdu měsíce. Pěkné měsíce. Jo, kdy se hodně věcí prostě ve vašem životě rozjede. A vy konečně budete ten magnet, jo, kterým jste ale pořád. Jo, to není žádná dočasná energie. Jo, vy jste císařovny pořád, vy jste se s programem císařovny narodili. Jo, vy jste se s programem císařovny narodili. Ale pokud je císařovna uspaná, tak její život potom vypadá tak, že řekněme běhá ze vztahu do vztahu, jo, kde většinou má zlámané srdce, jo, a kde si opravdu vybírá v podstatě všechny muže, jen ne císaře. Jo? To znamená, že pak se císařovna nemůže divit, že vlastně ty vztahy nevychází nebo že je nespokojená. Protože císařovna hledá císaře. Ale aby císařovna našla císaře, císařovna musí být v plusu, aby mohla být magnet. Potom si dokáže přitáhnout schopného chlapa nebo velice milou ženu. Jo? Velice milou ženu, jo, kdy s tímhle člověkem může opravdu fakt jako zažívat kompletní proměnu svého života. Od svého vzhledu, od věcí, které vlastní společně, od věcí, které budujou. Jo? A pak to má za výsledek jen v podstatě jakoby štěstí. A není to žádné sci-fi. Jo? Když by tady byla jiná energie, jo? Když by tady byla jiná energie, když bychom tady měli třeba tak teď tu kartu nemůžu najít, ale kdybychom tady třeba měli ďábla, tak se narodíte samozřejmě s programem ďábla. Co to bude znamenat? Bude to znamenat, že se budete chtít topit už od malička v luxusu. Že pro vás majetek, stabilita, peníze bude znamenat velkou nutnou dávku života. Jeho priority a podstaty. Jo, to znamená, že budete chtít opravdu fakt luxusní věci. Jo, budete chtít luxusní věci jíst, pít, vlastnit, jo, a budete schopni pro to udělat úplně cokoliv. Jo, klidně třeba i rodinu obětovat, jo, nebo prostě svůj osobní život, své koníčky, své zájmy, jo. To znamená, že tady s tímhle programem dokážete být v tomto životě neskutečně prostě bohatí. Neskutečně. Tady se bavíme opravdu o velkých penězích. Vyloženě o velkých penězích, jo, ale za úkor limitu. Jo, za úkor opravdu limitu. To znamená, že nemám vůbec třeba svůj společenský život, jo, nebo nemám, řekněme, vůbec rodinu, jo, nebo se jí nemůžu prostě věnovat, jo, protože ďábel je program, až budu mít opravdu bohatství. Jakmile tito lidé dosáhnou bohatství, a tak se chtějí za ty peníze opravdu užívat. Dovolené, pěkný, drahý auta, jo, luxusní prostě domy, zážitky, jo, kvalitní prostě oblečení, prostě pěkný nábytek, jo, co čím dražší, tím lepší, jo, to by byl program ďábla. Tak, program císařovna je víc taková jako okráse, o rovnováze. To znamená, císařovna je magnetismus, protože Venuše reprezentuje rovnováhu, to, co dávám, tak, jak o sobě smýšlím, to také přitahuju. Jo? A císařovna si vždycky musí prostě uvědomit svoji sebehodnotu. Jo? I kdyby v té chvíli prostě třeba pochybovala. Jo? To znamená, že když mě třeba odmítne nějaký chlap a nedává mi ty věci, tak to není proto, že jsem já níž, ale protože on se vůbec ke mně nehodí. Jo? To znamená, že jo, on je prostě někde níž. Jo, to tak prostě fakt funguje. Jo? Císařovna hledá císaře. Jo? Až císarem a císařovny můžou být opravdu šťastné. Jo, což se tady opravdu nabízí. Jo, s kartou smrti. Jo, protože končí vlastně vaše období císařovny v mínusu, protože vy jste to umožnili. Jo, v tom prostě světelném okamžiku. Jo, kdy jste si uvědomili,
prostě nějakou myšlenku. Jo, stačilo prostě tohle. Když jste si uvědomili prostě nějakou myšlenku, jo, nebo něco o vaší vlastní sebehodnotě. Jo, a karta smrt to vlastně ukončuje a vlastně vaše císařovna v plusu teď bude narůstat velkou sílu. Jo, a tím pádem budete v podstatě přirozeně magnetické. Jo, s tou Venuší. Jo, Venuše je vládcem peněz, lásky, plodnosti, krásy, rovnováhy. Jo, takže měli byste zaznamenat v nejbližších měsících a týdnech, jo, opravdu silný efekt. Zvýšení prostě příjmu, jo, peníze k vám budou chodit. Ta Venuše si najde cestu, jo, a mnozí z vás by tady opravdu měli zaznamenat, jo, jakoby roztržený pytel, co se týče opravdu lásky, co se týče vztahu. Jo, vyloženě. Jo, pokud je císařovna byla doteď ve špatném vztahu, císařovna, jakmile se probudí a je v plusu, tak je schopná nastavit se do úrovně opravdu císaře. Jo, a prostě nežene. Jo, nežene. Jo, toto je prostě, samozřejmě je to vzkaz, ale prostě ono to dává logiku. Jo, to je vyloženě opravdu logika císař, císařovna. Jo, aby to fakt mohlo jakoby sedět a vlastně mít tam ten smysl těch karet. Jo, takže desítka pohárů, jo, mnohé císařovny, které já potom řeknu, kdo je císařovna, tak mnohé císařovny si opravdu najdou svého císaře. Jo, protože konečně tu císařovnu samozřejmě probudí do plusu. Jo, někdo může mít císařovnu celý život a bude v mínusu. Jo, a někdo prostě tu císařovnu bude mít prostě aktivní, jo, a nebo jí měl celou dobu aktivní, šel prostě do mínusu, protože někdy se stává, že potkáme špatné lidi, zapochybujeme o sobě a bum, je to tam. Jo, máme císařovnu v mínusu. Jo, a pak se dlouho třeba trápíme materiálně, vztahově, jo, a tak dále, a tak dále. Jo, takže to štěstí by se k vám, císařovny, mělo vracet. Jo, čekají vás fakt jako dobrý měsíce. Tam je cíl si to udržet. Jo, tam je cíl si to udržet, protože tím, že ta císařovna, řekněme, u někoho spala celý život, u někoho prostě to způsobil, řekněme, různé interakce a pochybnosti o sobě, a tak vlastně ten efekt toho, jak ta Venuše se vlastně bude probuzovat, ona bude silná. Jo? To znamená, že vy potom budete mít pocit, to se mi nemůže prostě dít, to, já tomu prostě nevěřím, jo? Jak teď všechno je prostě jako dobrý. Jo? Až budete mít fakt pocit, že buď o to prostě přijdete. Jo? Nemusíte se bát, vy si musíte udržovat prostě pořád tu císařovnu v plusu. Nikdy nepochybujte o sobě, o svojí hodnotě, a když něco není pro vás, tak si vždycky řekněte, že ne, já nejsem, není to o tom, že já nejsem proto dostatečně dobrá, a to není dostatečně dobré pro mě. Jo? A teď vlastně, jak teď ta Venuše bude probuzena, tak ona bude v podstatě nejsilnější. Jo, takže vy můžete být fakt jako zaražení, to jako nechápu, jo, že najednou teďka mi víc peněz jde, jo, je to tak jednodušší, jo, biznis se mi třeba rozjíždí, jo, nebo tam prostě peníze ke mně jdou, jo, nebo tam mi někdo prostě něco daruje, tam mi někdo něco dá, jo, nebo tam se mi prostě něco rozjede. Jo, to prostě není možné, jo, a i že prostě půjdu na rande, jo, někoho potkám a prostě je to super, jo, já na to nejsem zvyklá, jo, jako to je vtip, nebo se ze mě někdo prostě dělá třeba srandu, co když o to zase přijdu, jo, ne, udržujte tyto věci, protože teď, jak teprve se ta císařovna bude probouzet, tak ono to se tak na vás jakoby bude navalovat, jo, cílem je pak být v normálu a tyto věci si v podstatě udržet, jo, tak. Pam, pam, pam. Tak pro koho výklad je určený? Tak císařovna to je základ. Jo, císařovna to je základ. Takže budou to definitivně lidi, kteří jsou narození třetího. Budou to lidi, kteří jsou narozeni třetího, jste životními trojkami, nebo jste se narodili, já to tady nemám, nebo jste se narodili třetího, dvanáctého, třetího, dvanáctého, jednadvacátého, třicátého. Všechno, co bude prostě v tomhle pořadí v součtu
trojka. Jo, protože císař rovná je energií trojky. Ale i lidé, kteří se narodili 6. a 9. Jo, a opět všechny ty čísla, které jsou v součtu datumy 9 a 6. Jo, 3, 6, 9. Jo, toto je vaše, řekněme, magické číslo pro císařovnu. 3, 6, 9. Platí i pro muže, protože i vy, muži, se rodíte s programem císařovny. Jo? Takže 3, 6, 9. A co by to, kdybych měla určit nějaká znamení, tak by to byla panna, byl by to možná lev a byl by to vodní znamení. Rak, štír, slunce, luna, Venuše, ascendant. Tak a to byl výklad pro vás.